Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravíme vás od krásného Josífka Srdíčkového, který se tam živí, papá, má se fajn, chtěl by najít svůj nový domov v bytových podmínkách. Je to kocoura, který si zkusil velké martýrium a málem přišel o život. My jsme mysleli, že bude buď prostě, že se to přehoupne v dobré, ale že tam byla taková jako malý plamínek naděje, anebo že bude eutanázie, když přišel do útulku a myslel si to i mozorná teta náleskyně. Přišel plný už muší hlarev. A bylo to velký, bylo to nešťastný případ, kdy on byl postřelený v původní lokalitě a měl tady takovou diabolku a my jsme nevěděli, jestli se odrazila od páteře, neodrazila. Působí trošku nahrbeněji, ale je úžasný kočičí kluk, který opravdu se dostal z velkých záležitostí, z velkých potíží. A je to docela mladý kocourek, pak prodělal i revizi zoubku a bylo tam jenom pár zoubků na opravu, na vytržení a přijde nám, že je věkově mladší a krásně se to začlenilo. Vůbec jsme s tím nepočítali, že to bude takové poklidné, nechceme to vynachválit, ještě se stát může cokoliv, ale že ho odsud nikdo nevyhání a že je úžasný, ale takové zvířátko, které je zdravoučké, úžasňoučké, miloučké, se zaslouží nový domov v bytových podmínkách. To je jasná zpráva, jasná věc. A tak by Josífek chtěl odejít do nového domova. Hlaste se, přátelé, o něj. Hlaste se o něj. Mějte se krásně. Děkujeme. Naschledanou. Ozveme se zase.